Já mám vždycky velikou radost, když se dozvím, že v nějakém velkém světovém příběhu sehrává klíčovou roli český fištrón. A kromě jiných mi to krásně stělesňuje strakonický inženýr Pavel Pavel, ten, který rozchodil sochy na Velikonočním ostrově. Pavle, buď zdrav, ahoj. Ahoj. Děkuji, že jsi přišel. Viděl jsem, jak se teď rozesmál, protože to okřídlené rčení strakonický inženýr Pavel Pavel, to má svoji melodii a já ho pamatuju od svého dětství. To tě provází celý život. Já děkuji za toho fištrona, protože to bych řekl při odletu na Velikonoční ostrov, Karel Pacner, a já neviděl, co to ten fištrón je před těma 35 lety. Takže teď to slyším po druhé, po 35 letech. Výborně, tak to je dobrá připomínka, to mám radost. Karel Pacner, musím vzpomenout, byl mezi třema lidma, který mě doprovázeli na letiště při odletu za Heyerdahlem. A teď vlastně nedávno umřel, takže vlastně mu posíláme na jeho cestu do nebe pozdrav na tu expedici největší. Ale ta tvoje expedice byla veliká. 85. rok, pamatuji 86. si to? 86. Je furt ten začátek. Sedí chlapík v komunistickém Československu ve Strakonicích a píše dopis, jako kdyby psal Ježíškovi. Psát tehdy Toru Heyerdahlovi je přece úplně jako nereálné. Bylo to socialistické Československo, protože komunismu jsme nikdy nedosáhli. Směřovali jsme k němu, to je pravda. Mysleli jsme. Ano, napsal jsem Heyerdahlovi dopis a napsal jsem mu 4 a doufal jsem, že mu nějaký dojde. A každý šel jinam. Jeden šel... Do Kola Mišery, do Muzea Kontiky. A měl jsem adresy prostě. Jeden došel a za 3 neděle jsem měl odpověď, co jsem to dělal s těma sochama, kde jsem je vzal. Já jsem tam dal samozřejmě i dopis, ale ta angličtina byl to psan ručně a Heyerdahl to nepřečetl. Ale fotky přečetl a tam byly paneláky a socha Moai. Ano, legendární pokus tehdy za účasti novinářů z časopisu VTM. Ano, časopis VTM a Jitka Macháčková, nástupkyně šéfredaktora, byl tam i krátký film a vznikl z toho dokument. A toto je 85. rok, že? Ten pokus. To byl 82. rok. Tak, já najdu něco, co se stalo i v tom 85. To vyšel článek, že Heyerdahl jede na Velikonoční ostrov. Tak to je možná ono. Děkuji za tolerantní podporu. Takže když to začnu chronologicky skládat. Rok 82 a Pavel Pavel zbláznil partu kamarádů a odlili jste si z betonu sochu. Ano. Pokračuj dál, prosím tě, co se dělo. No, socha kráčela. Dostal jsem se do televizního klubu mladých. Honza Vala mě uváděl. No a tak jsem zazářil, svobodné slovo o tom psalo a tak dále. No a pak to lehce utichalo. Nicméně v 85. roce vyšel článek v Mladé frontě, že Heyerdahl jede opět na Velikonoční ostrov. No a já jsem mu napsal a výsledkem bylo, jestli jsem ochoten jet na Velikonoční ostrov, předvést tam svůj pokus se živou sochou nebo se skutečnou sochou Moai. No, že mě bude placeno, hrazeno veškeré mé cestování, ubytování, stravování. Já jsem souhlasil. Tohle byl někde květen 85. No a v předvečer odletu, asi ve 3 hodiny odpoledne, ve 4 jsem si vyměnil $20 v státní bance československé. Devizový příslib? Tak, devizový příslib. A druhý den ráno mi v 7 letělo letadlo. Z $20 v kapse, sláva na druhý konec zeměkoule. Ta myšlenka, mohl bys to na té soše předvést, ta tvoje myšlenka, jak se přemístěvaly sochy Moai? Tajemství stěhování soch Moai domorodci říkali všem badatelům. Sochy chodily ve stoje v kývavým pohybem v přívratných polokroužcích. Pro Čechy takhle chodí golem. Tohle sunutí dopředu. A v dnešním velkém světě pro překladu angličtiny používáme ledničkový krok. Proč ledničkový? No, protože když stěhuješ doma ledničku, tak ji naklopíš na jeden roh a pootočíš a docouváš ji až do rohu. Je opravdu fridge step, tomu říkají. Refrigerator step. Jo. Walk. Jo. Walk. Jo. Jo. Ty jsi teda držel toho, že takhle nějak ty sochy mají chodit. Takhle to taky není jen tak. Ta socha má moc tun, tak takhle ji naklonit a pootočit, aby se mi nezřítila, to není snadné. No, teď taky na těch prvních kongresech jsem dostával od badatelů: Pavle, teď ta socha, když se nakloní, musí spadnout. Pavle, teď ta socha se vošoupe. Dáš pravou ruku do ohně, že se to takhle dělalo? Říkám, nedám, nemám pamětníka. Nicméně, za léta to bylo přijato, protože se našly sochy, které mají
obroušený spodek, zakulacený. Uh-huh, uh-huh. Dokonce některý se ošoupali tak, že přišli o prsty a domorodci jim vytesali druhý patro uh-huh. rukou. No a říká se, že vlastně ta socha se nějak, žádná socha se nějak nepoškodila, přestože byly tesány tamhle a stěhovány 5, 10, 15 kilometrů. Takže už se píše, jak píše Pavel Pavel. Ale uh-huh. tohle mi trvalo 30 let. Pánečku, To je dobrý vzkaz pro každého, kdo má nějakou velkou teorii, že to prostě není hned. No pak už mi si přivlastnili Rusové před 20 lety. A pak National Geographic, teďka nedávno, k tomu se taky ještě dostaneme. National Geographic, tak jako... Ale já chci ještě zůstat u toho pohybu. Já si pamatuju tu fotku omotané rákosím kolem hlavy, tam lano, a dole lana, nahoře lana, a tady jsou dvě skupinky lidí. Jak jsi je koordinoval? No tak oni... Původně domorodci říkali, že mají písničky a písnička dává jakýsi rytmus. Mm-hmm. A ta socha se kýve v nějakém rytmu, nějakou frekvenci. Tancuje tady dokonce. Jako tancuje. Takže oni říkají, my k tomu máme písničky, ale ještě jsme je nikdo nepoužili, protože jsme nevíme, jak je použít. Prostě za sochu se zatáhlo na stranu. Tady takže parta. Tihle tahají a tihle hlídají, aby to nespadlo. Je no, to tak? Nemusíš říct, ono nemusíš naklonit, stačí nadlehčit. Uh-huh. No a tady tečně dopředu uh-huh. tahli a pootočili. Pak zase ta druhá parta naklánila semle a tady ta parta dopředu. Uh-huh. Takže uh-huh. jak na tu sochu přenést ty síly pomocí lan? A rytmizovalo se to opravdu podle té písničky? Tohle domorodci najednou vytahli a nakonec přišli s názvem, že socha kráčela reke reke. Reke reke je kráčení soch. Uh-huh, uh-huh. Takže Pavel Pavel reke reke a slovíčko riva je dobře. Uh-huh. A když něco je výraznější, to znamená výborně, tak je riva riva. Takže Pavel Pavel znamená jako Pavel Veliký. A tak tam přičeli. Riva, riva, reke, reke, Pavel, Pavel. Výborně. Teď tady byl jsi na Velikonočním ostrově jako prominent člen expedice Thora Heyerdahla, za tebou zástupy tisíců světových vědců, kteří by si za to nechali uříznout nohu. Děkuji. Aby tam děkuji. Mohli být prostě účastní takovéhle výpravy. A Heyerdahl tě prostě dovedl k soše a řekl, pohni s tím. Tak to bylo? No takhle jednoduchý to nebylo. Sochy na Velikonočním ostrově téměř tisíc. Téměř tisíc. Některé už jsou tak rozpadlí, že už je to jenom kamen. Některé jsou nevytesané, neoddělené od skály. Některé jsou už na zrekonstruovaných plošinách, což stálo peníze. A některé jsou ještě na neprozkoumaných, archeologicky neprobádaných plošinách, tak s těma se nesmí hýbat. Takže vybrat sochu pro pokus bylo velice obtížné. Jednu nám nabídli, ta byla přivezená do vesnice a měla zdobit místní kostelík, který byl v rekonstrukci. Tak to jsme použili na takový secvičný pokus, jak budou fungovat domorodci, jak já, jak filmaři. A potom nám vybrali sochu, která byla už také odtajněna, protože předtím byla asi půl roku na výstavě v Japonsku. Mm-hmm. To znamená, tam už s ní nebylo žádný archeologický tajemství. To už bylo manipulováno. Tak tu mě půjčili. Ten výběr byl poměrně dlouhý, ale jednoduchý. Ten pokus se odehrával na tom nejkrásnějším, nejslavnějším místě Ahu Tongariky, ta jedna stranou stojící socha, to je ta socha Pavla Pavla. To je ta moje socha, nejkrásnější, hlavně největší Ahu Tongariky, jenomže v době, kdy jsme tam byli my, tak to Ahu Tongariky bylo popadan po tom tsunami z roku 1960. A já tam jenom viděl jednu z 250 hromad soch, které jsou na ostrově. Nicméně jsem si to Ahu Tongariky vyfotil, náhodou ho tam mám jako pozadí. A když jsem tam pak po letech přijel, tak tam najednou stálo těch 13, no tam mělo stát 15 soch a ta moje jako v popředí. Mm-hmm. Takže teď už to má ta moje socha důstojné takové zázemí, pozadí. Jak místní reagovali na to, když se účastnili toho tvého pokusu a viděli, že tedy socha kráčela, chodila sama vzpřímená, tak jak říkají legendy? Děkuji za tu otázku. Žádný velký show z toho nebylo. Bylo jim to jedno? Tak jako, když se u nás rekonstruuje kaplička nebo boží muka, no tak někoho to zajímá, někoho to nezajímá. Že tam je Thor Heyerdahl, to zajímalo spíš novináře, kteří tam za náma přijeli, filmaře. Samozřejmě ti, kteří byli placeni, najmutí, jako brigádníci, no tak ty s tím nějakým způsobem cítili, jejich rodinní příslušníci viděli, že jsou z toho peníze.
těch expedic, který tam jezdí a jezdili, je spousta, takže určitá vrstva domorodců tam dělá tu pomocné práce, tu námezní sílu. Takže to nebylo nic tak jako světoborného, tam dělali lecos. Nicméně, když socha začala chodit, nebo když teda jsme provedli tu fůzi a novináři se kolem Hajerdala a kolem mě točili, tak no, ty domorodci taky zastříhali ušima a říkají, výborně, Pavle, že z nás to naučil, my to budeme dělat pro turisti za peníze. Takže to bylo už tehdy, takhle takže jasné. Už to měli... dokázali to zhodnotit. No, vlastně tam existují dvě betonové sochy ve vesnici, na kterých se to předvádí jako většinou pro studenty archeologie, protože jako běžní turisti, no ale prostě existuje to tam. No, tréninkové cvičiště. Ano, ano, tréninkové. Teď k tomu ukradení. Mě úplně vyrazilo dech, to není dlouho, to je 3-4 roky, pořad National Geographic, kredibilní, velká, slavná společnost a já tam sleduji přesně tvoji teorii, ale nezaznamenal jsem tvoje jméno. No tak moje jméno tam pak v National Geographic padlo, akorát v souvislosti, že my jsme podobně stěhovali sochu 20 let předtím a že jsme ji zničili, podničili základnu. Mm-hmm. Takže mě jako takhle dehonestovali, tak jsem napsal protestní dopis, protože Hajerdal už nebyl v té době mezi živými a tak jsem se dočkal omluvy, nicméně jednou vystřelený šíp a řečené slovo a zpátek nevezmeš. Já jsem jenom upozornil, že tu metodu, tu moji vylepšenou, že skutečně jako jedou po hraně, jako s tou ledničkou, je nebezpečný. Protože ten sopečný tuf, stejně jako beton, když to zatíží na bodu, tak je tam takové napětí, že odprejskávají kusy. Mm-hmm. Takže já říkám, ty sochy se šoupaly. Ne, že by se točily jako na čepu. Jim to krásně tancovalo, měli plastovou sochu. Nicméně jako efektní to bylo, oblétlo to celý svět pomocí internetu, což my jsme před těma 35 lety neměli ještě. Mně se líbí teď, jak ses dotkl těch charakterů, těch materiálů a podobně. To ukazuje jednu důležitou věc, že totiž ty nápady z nebe nepadají sami. Já jsem slyšel pár lidí, kteří tak v mém okolí jsme se o tom bavili. Já jsem neříkal, že tě znám, jenom jsem tak si říkal, co na to řeknou ti chytrolíni kolem mě, když jim to budu povídat. A xkrát řekli, no to je toho, to bych vymyslel taky, že to má být takhle. No to teda na nic zvláštního nepřišli. No jo, ten nápad na začátku dobře, může vypadat snadno, ale pak je třeba spočítat těžiště, spočítat vlastnosti materiálu, otestovat to, zjistit, že ta myšlenka je opravdu životaschopná. A v tom je tvé dílo, kromě jiného, protože ty věci dotahuješ. Ano. X dopisů od řady lidí mám, že už na to dávno před mnou přišli. Z roku 82, jakmile to vyšlo Věda a technika mládeže, děkuju, tak začaly chodit dopisy i z východního Německa. Prostě začali mi psát, že vlastně oni na to dávno přišli. Já říkám, prosím vás, na to přišli domorodci. Máte to v knížce Miroslava Stingla, máte to u Francise Maziera, máte to u Hajerdala. To je konstatování. Troja byla taky popsaná, že na nějakým pahorku, jenom Schliemann měl tu energii, že investoval peníze, odkopal jeden pahorek a našel tam poklad a proslavil se. Já jsem měl to štěstí, že jsem uvěřil těm domorodcům, a začal jsem přemýšlet jako technik, jak ty síly na tu suchu přenést, aby splnilo to naklánění po otáčení. A ještě jsem měl to štěstí, že jsem přemluvil dost kamarádů, kteří mi pomohli vyrobit suchu. Pak si dělali ještě puchejře tím, jak táhali za ty provazy a kamarádi, že to nafotili v kvalitě, která oslovila Hajerdala. To dotažení, i když já to slovíčko, že se já věci normálně nedotahuju. Ne. Ale tady to nějak bylo dotaženo a ten vrcholek, tu třešničku na dortu, tomu dal Hajerdal tím, že mě pozval ze socialistického Československa na Velikonoční ostrov a tam za pozornosti světových agentur se mi ten pokus podařilo zopakovat.
Mně se líbila jedna z mnoha věcí, co se mi líbily na Toru Heyerdahlovi, tak to byla ta, já si velmi vážím toho, že ty jsi ten, kdo Mirka Náplavu a mě uvedl k Toru Heyerdahlovi, kdo odstartoval významnou epizodu mého života, protože nejen setkání s ním, ale i s jeho ženou, s jeho synem jsou pro mě velmi důležité prostě okamžiky. A tehdy po tom našem prvním setkání, kdy jsi nás seznámil, tak my jsme s Torem Heyerdahlem ještě 5 let natáčeli, potkávali jsme se. A kdykoliv přišla řeč na teorie o pohybu soch, vždy zmínil tvé jméno. A já jsem se ho jednou vyloženě cíleně zeptal, jsem říkal, poslyšte, pane Heyerdahle, byla to vaše expedice, vy jste to platil a znám spoustu velkých slavných lidí, kteří když něco platí, tak prostě mluví jenom o sobě. A vy vždycky zmíníte Pavla, to se mi velmi líbí a malo je ostatní, prostě, kteří měli své teorie. A říkám, to se mi velmi líbí, že nezapomínáte na ty ostatní. A on říkal, vlastně slávy je nekonečně mnoho. A jestliže se někomu do srdce vlezu já, tak se tam určitě může vejít třeba 1000 dalších cestovatelů, dobrodruhů, vědců, archeologů, pokud jsou dobří. A neznamená to, že bychom spolu soupeřili. A naopak, říkal on, já se rád pochlubím tím, že v mé expedici jsou kvalitní a chytří lidé, se kterými já spolupracuji. Takže to je jedna z věcí, kterou si i nesu z toho setkání, které ty jsi mi umožnil. A fungovala nějak komunikace mezi tebou a Heyerdahlem i v následujících letech, vlastně od té expedice v tom 86. roce? Psali jsme si, potkali jsme se na kongresu ve Wyomingu v Americe, byli jsme spolu na Tenerife za ním, pak jsme jeli za jeho manželkou, s mojí ženou jsme tam jeli. Takže nějaká komunikace byla, později jsem se seznámil s jeho synem, vezl jsem své děti na Velikonoční ostrov a potkali jsme tam Tora Heyerdahla juniora. A teď už se potkávám i s Torem Heyerdahlem junior. A oni mi říkají, že jsem vlastně jeden z mála, který už spolupracuje s 3 generacema Heyerdahlu. Takže ta komunikace byla, i když ne nějak intenzivní. Já jsem měl své životní starosti tady a on měl své plány a své to. Ale víme o sobě. Teď jsem byl, 2x jsem byl minulým roce v Norsku, takže jsme mluvili s Torem Heyerdahlem juniorem. Zvali jsme ho do Plzně na cestovatelský veletrh loni na jaře, ale do toho přišel covid, takže to všechno se sešlo. Takže nějaká spolupráce tady je. K těm příběhům, které si tady v naší zemi měl ty, sochy Moai jsou asi nejslavnější tvůj projekt, ale zdaleka ne jediný. Vyklany v České republice, to je téma, ke kterému se rád vracel. Tuším, že si zachraňoval, fixoval některý z vyklanů. Těch vyklany jsou kameny, které se přirozeným zvětráváním skály oddělily od té matečné skály, zůstaly nahoře a některé se i vyklají. Soupis českých vyklanů udělal profesor Erazím Vocel, český obroditel, a mezi nejkrásnější zařadil kadovský vyklan u Blatné. Ten byl před 100 lety, před více než 100 lety schozen, takže když jsem se vrátil z expedice, tak mi předseda JZD Kadov říkal, člověče, co kdyby jsme napravili u nás ten vyklan, ten schodili Američané nebo Němci nebo Rakušáci, ani nevěděli, kdo ho schodil. No tak jsme se dali dohromady, jaké máme zdroje, klády tam ležely, pražce tam ležely, chlapi byli ochotní pracovat, moji kamarádi taky za bušty a za pivo, tak jsme těch 30 tu nadzvedli a napochodovali o ten metr tím ledničkovým krokem nebo tím krokem Soho Moai nazpátek, tak z toho byla velká sláva. Já byl šťastný, že ty moje znalosti, ty mý technické znalosti slouží i k takovým věcem jako záchrana nejkrásnějšího vyklanu v Čechách Karovského. Pak se přihlásil hajný z Bout u Mirotic na Písecku a jeho dřevorubci schodili padajícím kmenem vyklan. A on říká, nemůžu do hospody, chlapi, musíte to opravit, já to platím, co sníte, vypijete, já to zaplatím, ale tak jsme v Boudách u Mirotic ty vyklan opravovali. Podobně na Babylonu, Babylon u Domažlic, tak tam stavitelé železnice před nějakými 130 lety schodili 40-tunový čertův kámen. Tak ten jsme před
12 lety začali opravovat, zničili jsme na to moje hydraulické zařízení, protože už nepoužívám tolik páky, ale už mám techniku. Rok na to jsme tedy se tam vrátili, opravili jsme ho. No a teď po 10 letech jsme ho opravovali znova, protože tam chodí tolik turistů, že jak se kýve, tak se to lůžko odroluje a on se zase se smejknul dolů. Takže vyklany opravují na běžícím páse, no a do toho zachraňujeme kapličky a boží muka, které vadí dopravě, nebo se staví supermarkety, nebo nějaké stavby, nebo se ztrácejí v terénu, zapadají. Tak naštěstí mají ty moje znalosti ze soch i praktické použití. Jak se opravuje taková kaplička nebo boží muka? No tak, nejdřív se nakreslí projekt, musí ho schválit památkáři, stavební úřad, a potom se přijde k tomu, že se to okope, zjistí se, kde jsou základy, podchytí se to, svaří se kolem toho třeba rám, vyléje se betonem, aby byla ta kaplička v pěkné bačkoře, pěkné, aby nepropadla. Navaří se na to ucha, oka, zavěsí se to na těžký autojeřáb, zvedne, v případě přesune, nebo na nákladák přejde se, jako v Moravském Krumlově jsme převáželi asi o 200 metrů kapličku. Tak se, pak už se s tím dá dělat lecos. Já si nejsem jistý a prosím tě, oprav mě, nestěhoval ty si náhodou i trezor do České národní banky? V České národní bance jsem stěhoval x trezorů a z těch 2000 trezorů po celé republice mě můžeš zkoušet... V bankách. V bankách. Tak výborně, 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 pojďme na to, pojďme na to. Banky v České republice. Kolik to tak váží takový jako trezor v bance? 500 kilo, 1000 kilo, 1500 kilo, 2000, 2 tuny, 3 tuny, 4 tuny, 6 tun. Největší trezor v České bance, co si stěhoval, měl 6 tun? A jak je to velký? To už je místnost, do toho už se vstoupí. To už je velká skříň, to už jsou prvorepublikové trezory, které měly svoji pevnost, bezpečnost danou tlustými stěnami. Ale ten standardní trezor je 2, 2,5 tuny, takový ten nejtěžší. No potom jsou komponentní trezory velké jako místnosti a pak už jsou ty lité trezory, ty obrovská sály. A to už si říkám, to je vyšší dívčí oproti sochám Moai, protože tam volné prostranství a prostě se hýbe s velkým kusem kamene. Kdežto trezory se do banky nedávají, takže by se udělali základy, trezor a kolem toho postavil barák, že ne? Ne, banky jsou většinou v historických centrech měst. Už to samo o sobě je pikantní, jak tam ten trezor dovést a skládací techniku, aby se to dal na chodník. No a potom jsou tu většinou historické budovy, krásné budovy, a jde o to, jak ten trezor tam dostat, aniž by se zničilo vybavení vnitřek té budovy a aniž by se poškodil ten trezor. Takže těch zkušeností jsem opravdu získal hodně moc, což mi vyneslo nakonec i možnost nastěhovat celý řídící systém Westinghouse na atomovou elektrárnu Temelín, protože nikdo jiný tolik zkušeností neměl a já byl jediná firma, která k tomu chtěla 50 kilo barvy, kterou je těch 1000 rozvaděčů tunových natřených. A oni mi řekli, a to se nesmí ani odřít. A já říkám, prosím vás, co mě budete vykládat? Dobrá stěhovací firma zničí 1% zařízení, ty horší až 10%. No, nechtějte říkat, že z 1000 skříní jich 10 zničíte. Říkám, no, ale to je top kvalita stěhování. No, tak to s váma nebudeme spolupracovat. Pak mi zavolali a říkali, jste jediný, kdo nám nelhal. Máte zakázku, takže jsem stěhoval první i kus druhého bloku. Já si tam právě představuji, jak tou elektrárnou s tebou poprvé procházejí ty místní pracovníci a říkají, a prosím vás, pane Pavle, do tohoto nesmíte drcnout. Do tohoto fakt ne. Je to tak? Těch hned tam bylo strašně moc. Ano. V Arabele, seriál Arabela, tam je taková jedna scéna v jednom z posledních dílů, kde tuším Brodský, možná Sovák, jako pohádkové postavy, které se ocitnou ve světě, v běžném moderním světě nás lidí, chodí zmateně po nějaké fabrice, nesou nějakou tyč, třikrát vrazí do něčeho a pak ta celá fabrika kvůli tomu vybuchne. Tak takhle nějak si představují, že ale reálně vypadá zadání, když se řekne tady toto, něco moc tunového, nám přestěhujte dovnitř atomové elektrárny. Je to tak? Takhle jednoduchý to není.
byl k tomu takovýhle manuál, který jsme my předělávali průběhu, protože Američani řekli, to se stěhuje takhle. Každá ta skříň má nahoře 4 oka, tak se to pověsí na jeřáb, doveze to na místo. Co tady vidíte za problém? Já říkám, dobře, v Americe, ale Temelín je stavba ruského typu, to je jak ponorka, jsou kulatý dveře a podobně. A ty trezory musíte položit a zvedat a při té přijetosti se to odře. Mm-hmm. A tak jako říkají, no vlastně máte pravdu. U nás to jsou sály, kde se to doveze na místo. Tak proto jsem. Tak jsem si tam taky získal nějaké zkušenosti a zážitky. Takže ten český fištron se ti hodí vlastně celý profesní život. Když jsem vystoupil z letadla po návratu z expedice s Tonem Heyerdahlem, tak novináři říkali, ten se tím bude 5 let živit. Jako. Uh-huh. Dneska je to, letošní rok je to 35 let. Jakou máš nějakou nejzajímavější stěhovací zakázku, ať už v minulosti nedávné, nebo to, co se teď chystá v budoucnu? Myslím teď z poslední doby něco, jako, že by bylo. No, tak těch zakázek je strašně moc a těch zajímavých je strašně moc, ale pamatuju si v Mladé Boleslavi, zdravím, už nebudu říkat jméno té banky, tak tam bylo točité schodiště, které před náma obložili mramorem. A teprve poté dovezli ty tunové, nebo 1,5-tunové trezory. A stavby vedoucí říkal, já vás na to nepustím. Já říkám, no já jsem tu o to, abych tam ty trezory dal dovnitř. Jestli je tam dáš, tak sežeru klobouk. Tak jsme tam ten trezor zavěsili a ve vzduchu jsme ho tím schodištěm protočili. A pak jsme scháněli stavby vedoucí a on zbaběle utek, tak jsme nevěděli, jestli by si ho solil nebo pepřil ten klobouk. To byla taková historka, jedna z mnoha. To je výborné. Já se tě nechci dotknout. Ty jsi takový nejvíc vynalézavý stěhovák v dějinách Československa, bych řekl. A asi i nejslavnější. Plné Čechy jsou šikovní lidi. Stěhovalo se tady od jak živa, všechno možné, ale když už nevěděli jak, tak si pozvěte toho blázna ze Strakonic. Jo. Takže... No a teď ale zasadím ránu. 25 let zpátky, první ročník festivalu Neznámá země. My s Mirkem Náplavou s velkou radostí, hrdostí jsme dovezli na náměstí ve Zlíně betonovou repliku sochy Moai. Ty ses uvolil, že v přímém přenosu před televizními kamerami budeš koordinovat skupinu lidí, která bude hýbat se sochou. A do dneška jsou ve Zlíně pamětníci, které když potkám a říkám, že pořádáme další ročník festivalu, tak říkají jo, a zase bude padat socha. Co se to tam tehdy přihodilo? Tak je nutno říct, že kdo nic nedělá, nic neskazí. A i špatné zkušenosti jsou cenné zkušenosti. Nepodařený experiment přináší také celou řadu informací a varování do příště. Takže popis historky ve Zlíně na náměstí. Poučil jsem tým lidí, jak tam budu stěhovat. I pan primátor byl ochotný táhat za lana. Poučil se mi tak dobře, že skutečně tu sochu rozpohybovali, ale televize, která to snímala, vedle mě dala moderátorku, která měla otázky a já jsem se snažil poskytovat ducha plné odpovědi. A přestal jsem kontrolovat ty kluky, ten tým tahačů. No a oni, jak jim to šlo, tak když se začne kývat, tak se kývá, on se to rozkývá čím dál tím víc, o to jim to jde snáš. No a tak já povídám a najednou křach. A socha vedle nás leží, protože ji rozkývali víc, než bylo zdrávo. Ano. To je to, co poprvé ty badatelé mě napadali. Když ta socha se moc nakloní, tak spadne. Uh-huh. No nesmíte ji moc naklonit. Když pokusy nebo stěhování hlídám, tak to většinou uhlídám. Říkám většinou, 99. No a když to nehlídám, tak je větší pravděpodobnost, že se něco stane. Ale to je úžasná věc. Já opravdu až teď po těch 25 letech, to je dobře, že spolu děláme ten výroční rozhovor po 25 letech, si uvědomuji, že vlastně tím pádem i ten experiment ve Zlíně měl svoji hodnotu, protože on opravdu doložil, že když se to příliš rozhoupe, tak ta stabilita je příliš nízká a je velmi snadné, aby ta socha spadla. Jistě jako všeho s mírou, přiměřeně. No. Když se něco přežene, tak
rozhoupáním se zničí most. Staré, zrušit krok, zrušit vojenský, krok, vojenský povel. Takže, ale byla to pro mě velká škola, protože od té doby vím, že buď dělám experiment a nenechám se rozptylovat, anebo dělám show a potom nedělám, nenechám za sebou pracovat lidi, kteří nejsou hlídaní, nejsou poučení. Klobouk dolů i, že jsi k tomu přistoupil s takovou pokorou. Já jsem fakt, ty jsi začal tím, že jsi tu vinu vzal celou na sebe a já jsem naopak i celkem legitimně očekával, že řekneš, no jo, chlapi se rozjeli a kdo je pak měl uhlídat, že jsi to vzal na sebe, to oceňuji. Podobně jsem zadržel hasiče na Borovanech vedle Budějovic, kde jsme na nějakém show taky předváděli. No a chlapi, když se jim to dařilo, tak to rozkýval. To jsem tam vletěl a říkám, klid, přiměřeně. Takže ty zkušenosti se dají zúročit, i ty špatné. Ano. Anglické vydání tvé knihy, Rapa Nui, muž, který rozchodil sochy Moai. Španělské vydání, teď tady mám obrovskou knihu, která mě provázela mé dospívání. Monumenty dávno věku, to neuvěřitelná legenda. Pavel, jeden z autorů, jeden ze dvou autorů, Jaroslav Malina, ten druhý, abych učinil informacím zadost. Příští rok, 2022, bude veliké výročí od objevení Velikonočního ostrova Holanďanem Jakobem Roggevenem. Něco chystáš? Budeš tam něco stěhovat? Budeš tam s něčím hýbat? Chystám. Takhle, ono, 300 let objevení Velikonočního ostrova, to je jako když my slavíme Bílou horu. Jako, jo, napůl, oni zase se z toho radovat moc nemusí, to je pravda. Ano, děkuju. Příchod Evropanů blíže. Nicméně pro globální svět to byl velký objev, zásobovací základna, která zachránila třeba kapitána Jamese Cooka před smrtí a podobně. Takže něco se dít bude. Já bych to rád uctil tím, že bych vydal svoji knížku Návrat na Rapa Nui po 30 letech, kde trošku napravují mýty o ostrovanech a ukazují, jaký ohromní byli jejich předkové. Takže bych ji chtěl vydat ve španělštině, v angličtině. To je jedna věc. A druhá věc je problém nasazování klobouku Pukao. Díky těm mým 30 letům práci v průmyslu vlastně jsem přišel na to, že nasadit klobouk v Pukao se dá buď tak, jak jsem to předvedl kdysi dávno. Klobouk jsme vytáhli páčením takhle nahoru a překlopili a nasadili na sochu Moai. Za 3 hodiny jsme tunovej klobouk nasadili ve 30 lidech a nikomu se nic nestalo. To je úžasné. Úspěch. Po pár letech přijela Granite Production pro Artura C. Clarka, tajemný svět. Artura C. Clarka. A já měl jenom 5 pracovníků, tak jsem opřel 2 klády a po těch kládách jsme ten klobouk takhle vytáhli nahoru a nasadili. Trvalo nám to 1,5 dne, ale v 5 lidech. No a teď je otázka, jestli v době, kdy se nasazovaly klobouky, protože se ví, že sochy už několik set let stály a to už byla jako změna stylu, vylepšení dát klobouk, protože to už si ne všechny kmeny mohly dovolit takhle ozdobit sochy Moai. Jestli v té době měli ještě dost dřeva, dost provazů, jediný, co tam zaručeně měli, dost kamení. Tak řada lidí říká, tak se udělal zemní val a ten klobouk se potom vykutálel a nasadil. A já říkám, no než stavět zemní val, tak když tady vedle toho postavíte hromadu kamení a jak bude ta hromada kamení růst, tak budete ten klobouk zvedat po 10 cm, tak tahle hromada je 5 až 8x větší než tahleta. To je obrovský rozdíl v přesunu masy země. Takže to je třetí způsob a je možný. Já jsem si ho u mě ve stodole sám jsem ten klobouk zvedal do metru výšky, nasadil jsem ho na vrchol sochy. Takže jsem říkal, mohl bych, jako ten postup jsem zaznamenal na obrázek, mohl bych to vyzkoušet a můžeme se bavit o soutěži v nasazování klobouků. Takže těch témat mám celou řadu. Ale chtěl bych při této příležitosti jednu věc.
odsmít z domorodců takovou trošku hanlivou skutečnost. Domorodci na Velikonočním ostrově tesali sochy, soutěžili, dělali větší a větší, káceli kvůli tomu stromy, až si ostrov vyodlesnili a zničili své životní prostředí tak, že se sami skoro vyhynuli. To je hodně zažitá věc, která ano, se takhle říká. Zažitá věc, děkuju. A já říkám, Češi měli na svém území zubry, vlky, medvědy, vyhubili jsme je a nikdo neříká, jsme špatný, že jsme tu vyhubili. Prostě každá civilizace, kultura ovlivní své životní prostředí. Velikonoční ostrov je skutečně hodně zničen a byl hodně zničen. Ale já říkám, v roce 1722, když tam přijeli Holanďané, zobchodovali kuřata, ovoce, zeleninu, nabrali dřevo do lodních kuchyní a pokračovali dál. O 50 let později přijel tam 1772 kapitán James Cook, nakoupil kuřata, nakoupil zeleninu, doplnili dřevo do lodní kuchyň a pokračovali dál do Polynésie, do Oceánie. A až v 1812, 1820 jsou zprávy o tom, že domorodci živoří, že snědli všechny šneky, že snědli všechny polynéské myši, že vybili i evropské myši, krysy, které tam byly. Že tam byl absolutní hlad. Jenomže co se za tu dobu od roku 1722, 1772 stalo? Začali tam jezdit verlibáři a Velikonoční ostrov brali jako zadarmo zásobovací základnu. To dřevo si tam vzali na smažení verlibího tuku. Tu zeleninu domorodcům sebrali ze záhonků, z polí. Popřípadě se zašpásovali s domorodými děvčaty, když se to domorodcům nelíbilo, tak jich nějaký zastřelili a podobně. Stovky verlibářských lodí dokážou zničit ostrov, který je 20x10, ovlivnit negativně. No a potom je rok 1815, to bylo Waterloo, to ví všichni, ale že v té době vybuchla největší sopka v historii lidstva. Všichni známe Krakatovu, ale ta byla až o 50 let později, byla 7x menší a slavná je proto, že už byl položený kabel a už fungoval telegraf. Ale těch 1815 vybuchla sopka, která na 3 roky zatemnila země kouli. Klesly průměrné teploty, byla neúroda, sněžilo v létě, lidé umírali hlady, panstvo muselo otevřít sýpky a rozdat jídlo lidem, aby vůbec nevymřeli. Vznik 1815, první sociální systém v Evropě, na světě. No a samozřejmě, že to ovlivnilo i Velikonoční ostrov, protože je absolutně izolovaný. Tam se nikdo tam nic nedovez. Pravda, jsou záznamy v lodních denících, že pak po tom roku 1815, 1817 věnovali lodníci kuřata, drůbež, domorodcům, protože tam neměli drůbež. Oni si tu původní polynéskou snědli, vybili, prostě tam byl strašný hlad, byl tam hladomor. A ten byl v Evropě taky. Ty záznamy existují. Takže Velikonoční ostrov díky své izolaci a díky své bezbranosti se dostal skoro na pokraj vyhubení, protože tam nějaká 1876, tuším, žilo jenom 111 lidí. Ale to nezavinili jenom samotní domorodci. A tohle bych chtěl taky rozšířit toto sdělení, považuji za velký úkol. Jsem moc rád, že to zaznělo. Já jsem měl tu čest být 3x na Velikonočním ostrově v rozmezí 20 let, takže jsem viděl za posledních 20 let tu obrovskou proměnu. A musím říct, že při mé poslední návštěvě jsem si povídal s jejich tehdejším guvernérem Pedro Paovou, nevím, jestli ještě teď je starostou Hangaroa. A on mi povídal
nádhernou věc. Přišla řeč na téma pupek světa, oči, které hledí k nebi. Taková ta dávná interpretace toho, že Velikonoční ostrov byl vnímán jako jediná souš, jediný svět na planetě Zemi díky té opuštěnosti. A co to vlastně znamená k dnešku a jak to vypadá komicky proti těm obrovským kontinentům, které se rozkládají na naší planetě. A starosta tak zvážnil a říkal, pozor, pozor, vy se od nás pořád máte všichni co učit, protože my jako malinkatý ostrůvek jsme taková laboratoř. Všechno, co se u nás stane v malém, vás vždycky v historii potkalo na celé planetě. Ale my jsme na to přišli. U vás, na těch velkých kontinentech to pochopit, to už není vůbec snadné. To je pravda, je to laboratorní Petriho miska. Musím vzpomenout ještě jednou Tora Heyerdahla, našeho společného přítele. Říkal, na světě jsou tisíce ostrovů, pouze jeden je velikonoční. A že ten velikonoční ostrov ještě dneska má co dát světu, vygoogli si rapamycin. Při standardním botanickém výzkumu bylo v půdních vzorcích objeveny stopy půdních bakterií. Nejsem odborník, takže to popisuju. Já jsem byl zvědav, co se dozvím teď. A ty vykazovaly, že zastavují stárnutí. Jakoby zmlazovaly ostatní vzorky. Od té doby se ten lék rapamycin prodává, používá se při transplantacích tak, aby se snížila imunita člověka, aby přijímalo tělo štěpky, kosti, prostě to, co do něj dává, se dává, aby se nebránilo tak intenzivně, aby umožnilo tomu člověku přežít. Dneska je zhruba 2 miliony uživatelů rapamycinu na světě. I v Čechách se používá. Ale při předávkování to má hodně negativní dopady. Při úměrném dávkování to prodlužuje život o 23 až 28 let u laboratorních myší. Takže pěkně. Počkej, u laboratorních myší o 23 až 28 let? Procent. Jo, takhle, rozumím. Já to takhle vykládám, jenom takhle sypu z rukávu údaje. Vygoogli si to, podívejte se, rapamycin, jako je to, řekli, že to je v té době to byl jediný zmazující prostředek, který zastavuje stárnutí. Říká spokojeně 140-letý Pavel, jezdíš tam, věc, užíváš. Věc makropulos není neřešitelná. Takže tohle dal Velikonoční ostrov. Tam byla poprvé tahle bakterie, ta zemní bakterie objevena. Možná, že i jinde na světě, ale díky tomu, že byla poprvé objevena na Velikonočním ostrově, na Rapa Nui, tak tenhle se jmenuje rapamycin. Tak to je pro mě úplná novina, to si opravdu půjdu vygooglit, ale z čeho mám radost, že já tak hrozně rád jako propaguji mezi lidmi kolem mě, jako bacha, od toho ostrova, od těch ostrovanů se fakt máme co učit, ať už přímo jejich zásluhou, anebo na jejich příběhu, protože spousta těch věcí se nás týká. Tak já jdu googlit a zjistím si, jak to je tady s tím rapamycinem a těším se... Nepředávkovat. A těším se příští rok na to, že se ti podaří opravdu dávat na Velikonočním ostrově klobouk pukao a na hlavu nějaké pokusné suše. Hodně štěstí a buď zdrav. Petře, děkuji. Ahoj, děkuji.